Místní akční skupina Království Jestřebí hory navázala spolupráci se Safari Parkem ve Dvoře Králové. Radost by z ní mohli mít hlavně školáci a jejich učitelé. Do našich aktivit se hodně zapojují děti ze základních a mateřských škol z Trutnovska a samozřejmě pod vedením jejich učitelů. Hledali jsme, jakým způsobem je odměnit a zároveň motivovat do těch soutěží. Proto jsme reagovali na výzvu Safari Parku ve Dvoře Králové. Spojili jsme se s panem ředitelem Přemkem Rabasem. Pan ředitel nám vyšel vstříc a dnes jsme si převzali od něho vstupenky pro žáky a i pro učitele za slevněnou cenu. Díky tomu jsme mohli do dvorského Safari Parku pozvat více než 100 žáků a učitelů. Je to odměna za to, jak se děti i kantoři ve velkém zapojili do našich výzev, fotili region anebo namlouvali pohádkové audioknížky. Sešlo se jich celkem 42. Rozkvětly nám magnolie, za chvíli budou kvést rhododendrony, máme spoustu mláďat a tak bychom chtěli pozvat i ta mláďata lidská, žáky z Trutnovska, aby se přišli na ty novinky k nám do Safari Parku podívat.